Zdraví vás Mark Fox z Amazing Prophecy na YouTube kanále Forever Free Ministry, Dallas, Texas. Něco mocného se odehrává, když se modlíš. Něco nadpřirozeného se stane s tvým srdcem a pohne srdcem druhých, když se modlíš. Každá modlitba je zapsaná v nebeských knihách a nikdy v životě nebude zapomenuta. Když se modlíme ve jménu Ježíše Krista, jako k nejvyššímu knězi, jako k našemu advokátu, jako k našemu prostředníku, jako k našemu božskému přímluvci v nebeském chrámu, Ježíš přijímá naše modlitby a předkládá je jako své vlastní požadavky před svého Otce v nebesích. Jaké je to povzbuzení a inspirace? Bůh nám dává Ducha Svatého k modlitbě. V tomto videu vám ukážu 5 mocných způsobů, jak vám Duch Svatý může pomoci se modlit. Chci vám ukázat, jak sám Bůh registruje vaši modlitbu. Jak může posílit vaši modlitbu jako nikdy předtím. I ty můžeš získat víc od Boha, můžeš zažít mocný modlitební život. Nechte, ať vaší modlitbou je každý dech. Zůstaňte se mnou. Jak Duch Svatý pomůže se modlit tobě i mně? Předně se chci omluvit za můj hlas, který je trochu chraplavý, a děkuji za vaši trpělivost a modlitbu. Lidé budou milující rozkoš spíše, než milující Boha. Budou mít vnější formu zbožnosti, ale její moc jim bude cizí. 2. Timoteovi 3.1 až 5. Proč bude církev v posledních dnech z velké části bez moci? Moc je dostupná, ale ne v naší generaci církve dnes. Tato generace je generací bez modlitby. Máme určitou formu. Máme fasádu. Jsme profesionální, ale z velké části nám chybí moc. Ježíš varoval. Mějte se na pozoru, aby vaše srdce nebyla zatížena flámováním, opilstvím a starostmi každodenního života a onen den na vás nepřišel náhle jako past. Neboť přijde na všechny, kteří přebývají na povrchu celé země. A co říká Ježíš? Bděte a proste v každý čas, abyste měli sílu uniknout všemu tomu, co se má dít a postavit se před Syna člověka. Takže jak budeme moci uniknout? Modlete se v každý čas, to nám chce Ježíš říct. Bůh slíbil, že vylije Ducha Svatého jako odpověď na léhavé modlitby v posledních dnech. Máme zde proroctví, že vyleje Ducha milosti a pokorných prozeb. Podívejte se všichni, Bible to říká velice jasně. Bůh nám dává zaslíbení, biblické zaslíbení a v těchto biblických proroctví je zaslíbení, že vylije jeho Ducha Svatého a to bude duch modlitby. Vidíte to spojení? Zachariáš 12.10 říká, že on vylije svého Ducha Svatého, ducha prozeb, jsou nerozlučitelní. To jde spolu, pokud obdržíte Ducha Svatého, Duch Svatý tě bude vést k modlitbě, protože Duch Svatý nás přitahuje k nebeskému Otci v nebesích, přitahuje nás k Ježíši, protože Duch Svatý reprezentuje Ježíše Krista a pokud si myslíte, že je to dobrá zpráva, napište teď dolů, to je dobrá zpráva o Duchu Svatém. Potřebujeme Ducha Svatého, aby nás utěšil. Potřebujeme Ducha Svatého, aby nás usvědčil. Potřebujeme Ducha Svatého, aby nás vedl. A také potřebujeme Ducha Svatého, aby nám pomohl se modlit. Bible říká jasně v Římanům 8:26. Toto je klíč v zaslíbení. Klíč v této pasáži. Klíč v písmu. Klíčový text pro základní biblické učení. A stejně tak i duch se spolu s námi ujímá naší slabosti. Všichni máme slabosti. Všimněte si, jakou slabost apoštol Pavel myslí. Vždyť my nevíme, jak a za co se máme modlit, ale sám ten duch se za nás přimlouvá vzdechy, které nelze vyjádřit slovy. Mluví se zde o tom, jak Duch Svatý nám pomáhá se modlit. Všichni jsme opravdu slabí a proto bychom měli vědět, jak se modlit a za co. Jsme závislí na Duchu Svatém. Duch Svatý nám pomůže se modlit v upřímnosti
a moci, když se budeme dotazovat Boha o dar Ducha Svatého, obdržíme Ducha Svatého stejně, jako byl Duch Svatý seslán na Ježíše v podobě holubice při jeho křtu. To čteme v Matouši kapitole 3. Pět způsobů, jak nám Duch Svatý pomůže se modlit. Za prvé, Duch Svatý nám pomůže si uvědomit, že zoufale potřebujeme Boha, pomůže nám cítit naši potřebu jít k Bohu a modlit se. Mám na mysli vyběrčího daní, o kterém Ježíš mluvil. Avšak celník, který stal opodál, nechtěl ani oči k nebi pozdvihnout, bil se do prsou a říkal, Bože, projev milost mně, hříšnému. Podívejte se, cítili jste se někdy stejně tak? Přišli jste před Boha a cítili jste se méně cenní před Bohem? Bible říká, když tento vyběrčí daní přišel s touto pokornou modlitbou, Ježíš říká, že se vracel domů ospravedlněn pokojem s Bohem. To znamená, že Duch Svatý nás usvědčuje z potřeby Boha a to je přirozená hříšná podmínka, naše žalostná podmínka na rozdíl od Boha. Toto je biblické proroctví. Chcete proroctví? Tady jsou proroctví pro Laodiceu. Církev v Laodiceji přesně pasuje do našich dnů. Křesťanům v našich dnech Ježíš řekl, vím ti skutky tvé, že ani jsi studený, ani horký. O, bys byl studený, anebo horký. A verš 16. A takže jsi vlažný a ani studený, ani horký, vyvrhnu tě z úst svých. Nebo pravíš, bohatý jsem a zbohatl jsem a žádného nepotřebuji a nevíš, že jsi bídný, mizerný a chudý a slepý i nahý. On nás v tom ale nechce nechat a radí nám. Radím tobě, abys sobě koupil ode mne zlata, to je jeho víra a láska. Ježíš nám ukazuje lásku jeho otce a to je to zlato, které nám chce dát. Radím tobě, abys sobě koupil ode mne zlata ohněm zprubovaného, abys byl bohatý a v roucho bíle, abys oblečen byl a neukazovala se hanba nahoty tvé. A oči svých pomaž kolirium, to je duchovní chápání, abys viděl, myslí duchovní vidění. Já, které školy miluji, on nás miluje. Karam a tresci, rozhorliš se tedy a čiň pokání. Žádejte Boha o zbožnost, ne o světskost. Aj stojím ti u dveří a tluku. Jestliže by kdo uslyšel hlas můj a otevřel dveře, vejduť k němu a budu s ním večeřeti a on se mnou. Podívejte se, to je dobrá zpráva. Ježíš přijde k našim srdcím, když ho o to požádáme. Chci vás nyní vyzvat a napište dole. Ježíši, přijď k mému srdci. Napište, Ježíši, vejdi do mého srdce. Jestli chcete nechat telefonní číslo, kdybyste se potřebovali s námi pomodlit. Takže jak Duch Svatý nám může pomoci se modlit, vnímat naši potřebu zachránce, dát nám svatou touhu, osvobodit se od hříchu, prožít duchovní obrat, uklidnit nás v našem utrpení, usvědčit z hříchu a vést nás k pravdě. Proto se potřebujeme modlit za dar Ducha Svatého každý den, každé ráno, odpoledne a večer, prosit o Ducha Svatého. Ježíš je naším zářivým příkladem v nasledování na cestě do nebe. Ježíš měl silný modlitevní život a chce, ať i my máme také mocný modlitevní život. Potřeboval sílu pro duchovní bitvu stejně jako my. Bible, když mluví o Ježíši v Židům 5. kapitole 7. až 8. verš, on ve dnech svého pozemského života s hlasitým křikem a slzami obětoval modlitby a upěnlivé prosby tomu, který byl mocen ho zachránit ze smrti a byl vyslyšen pro svou bohabojnost. Všimněte si, Ježíš se modlil neustále, s intenzivní touhou, s úsilím. Víte, existuje skutečná válka dnes ve světě. Nepřítel našich duší hledá způsob, jak by nás zničil a proto jeden z nejúčinnějších smrticích způsobů, které ďábel používá, je, aby nás držel od zapalené modlitby. Skutečná válka je hlavně o modlitbu k Bohu. Ďábel se snaží odstřihnout od spojení s Bohem. Je to naše komunikace s Bohem skrze víru.
Bůh se k nám nikdy neotačí zády, ale my se potřebujeme otočit k němu. Nuže tedy, bratři, jsme dlužníky, ale ne těla, abychom podle těla žili. Jestliže žijete podle těla, je vám souzeno zemřít. Jestliže však duchem usmrcujete činy těla, budete žít. Víte, co jsou činy těla? Nemodlit se. Nechceme se modlit. Ale když přijmeme Ducha Svatého, tak se chceme modlit. Neboť všichni ti, kdo jsou vedeni Duchem Božím k modlitbě, jsou Boží synové. Nepřijali jste ducha otroctví, abyste se opět báli, nýbrž přijali jste ducha synovství, v němž voláme Abba, Otče. Sám ten duch svědčí spolu s naším duchem, že jsme děti Boží. Abychom se správně modlili, musíme odmítnout sami sebe a ukřižovat naše těla, protože naše přirozenost nemá zájem o pokornou modlitbu k Bohu. Musíme se nechat vést duchem, duchem Božím, který nás povede k nářku Abba Otče. Co to znamená pro nás? Všechno. Znamená to, že můžeme být blízko svému Otci v nebi, blízko k Bohu, a to je úžasná dobrá zpráva. Můžeme se o něj opřít a s důvěrou se spolehnout na Ducha Svatého, že nám pomůže se modlit. Duch Svatý odejme naši pozornost od hříchu, hříšné slabosti a povzbudí nás, aby nás připravil, aby jsme se upřímně dívali a zaměřili na Ježíše. Osobní praktická mocná práce Ducha Svatého nás přetvoří být něžnými v intimní komunikaci s naším laskavým Otcem v nebesích. Neotáčejte se zády k němu a nezarmucujte Ducha Svatého Božího, jímž jste byli zapečetěni ke dní vykoupení. Efeským 4.30. Když Duch Svatý na tebe zapůsobí, neodmítej jeho ducha a neopomeň se modlit. Duch Svatý nás promění v inspirování v modlitbě, ale my s ním musíme spolupracovat. Velkou otázkou je to hřích, když se nemodlíme? Skutečná odpověď je, můžeme zvítězit nad hříchem bez modlitby? Duch Svatý nám pomáhá, abychom si uvědomili naše slabosti a uprchli k Ježíšovi jako našemu největšímu knězi, přímluvci v svatyni svatých v nebeské svatyni. Podívejte se, kde je Ježíš. V našem srdci? Je tady? Kam mohu jít v jeho přítomnosti? Je všude. Ježíš je všude přítomný. Kde také je? Ježíš je po pravé ruce Boha, prosí za nás. Když tedy máme velikého velekněze, který prošel nebesy, Ježíše, Syna Božího, držme se pevně toho vyznání. To je nám řečeno, abychom dělali. Neboť nemáme přece takového velekněze, který není schopen mít soucit s našimi slabostmi, vždyť na sobě zkusil všechna pokušení jako my, ale nedopustil se hříchu. Přistupujme tedy směle k trůnu milosti, abychom přijali milosrdenství a nalezli milost a pomoc v pravý čas. Kde je Ježíš? Ježíš je u slitovnice ve svatyni svatých. Kde to je? U truhly smlouvy s mnoha anděli. Ještě dříve, než jsem se stal křesťanem, Bůh na mě mocně působil v mém srdci. Já to vím. Mohl jsem se přesvědčit o moci modlitby. Než jsem se stal křesťanem, Bůh zázračně pracoval na mém srdci. Já to vím. I když jsem ho odmítal, přestože jsem rebeloval proti jeho hlasu. Byl jsem vychován v křesťanském domově, vychován v rodině kazatele. Moji rodiče se za mě modlili jako za marnotratného syna. Modlili se během mého pubertálního věku, abych obrátil své srdce k Bohu. A Bůh mě vytáhl od alkoholu, drog, z vlivu špatných přátel, také od kouření. Málem mě hrozilo vězení na 3 až 5 let. Málem jsem ztratil svou mysl díky drogám. Byl jsem obklopen špatnými přáteli. Moji rodiče za mě naléhavě prosili Boha. A v mých 19 letech za dramatických okolností Bůh změnil můj život. Vyslyšel modlitby mých rodičů. Také i členové církve, kde byl můj otec kazatelem, se za mě modlili.
Než jsem odevzdal své srdce Ježíši, navštěvoval jsem přednášky evangelisty a kazatele biblických proroctví Marka Findleyho v centru Springfield, Massachusetts. Potom jsem měl přání odevzdat své srdce Ježíši. Něco málo po mých 19 letech, když jsem navštěvoval tento seminář biblických proroctví, jsem začal toužit chodit v otcových stopách. Když jsem odešel ze střední školy, odevzdal jsem své srdce Ježíši. Bůh mi začal otevírat dveře jedny za druhými, až jsem úplně nasledoval otcovy kroky. Stal jsem se kazatelem a šel ve šlépějích evangelisty Marka Findleyho. Stal jsem se také evangelistou a mým snem bylo, aby mi Bůh otevřel dveře a já mohl zasáhnout miliony lidí na světě, jako třeba vás. Nyní mám za sebou okolo 150 biblických seminářů v severoamerické divizi, kde je naše oddělení ve Spojených státech a Kanadě. Nyní chválím Boha, že mohu působit po celém světě díky YouTube. Opravdu je v modlitbě moc, je mocná. Za druhé, Duch Svatý vám pomůže být hladový a toužit po Bohu. Pokud máš silnou touhu po přítomnosti Ježíše ve tvém srdci a životě, raduj se, protože to je zázrak. Požádej Boha, aby naplnil a zesílil tvou touhu a rozhodnutí na každý den. Duch Svatý nabádá svaté touhy a svatý hlad a svatou žízeň pro věci Boží. Ježíš řekl, Marek 11:24. Proto vám pravím, věřte, že jste všechno, za cokoliv se modlíte a oč žádáte, přijali a budete to mít. Jako laň dychtí po vodních tocích, tak má duše dychtí po tobě, o Bože. Má duše žízní po Bohu, po živém Bohu. Žalm 42.1.2. A taky čteme toto. Nuzní a chudí hledají vodu, ale žádná není. Jejich jazyk je vyprahlý žízní. Já Hospodin jim odpovím. Já Bůh Izraele je neopustím. Izajáš 41.17. A kdo žízní, ať přijde, a kdo chce, ať si zdarma vezme vodu života. Aj všichni žízniví pojďte k vodám, i ten, kdo nemá peníze. Pojďte, kupujte. Izajáš 55.1. A duch i nevěsta praví, přijď. A kdo slyší, ať řekne přijď. A kdo žízní, ať přijde. A kdo chce, ať si zdarma vezme vodu života. Zjevení 22.17. Má duše po tobě žízní. Mé tělo po tobě touží ve vyprahlé, vyschlé, bezvodné zemi. Žalm 63.2. Má duše touží, ano, chřadne stezkem po Hospodinových nádvořích. Mé srdce i tělo radostně volá k živému Bohu. Žalm 84.2 až 3. Mou duši stravuje touha po tvých nařízeních za každého času. Žalm 119.20. Má duše chřadne touhou po tvé spáse. Očekávám na tvé slovo. Žalm 119.81. Vztahují své ruce k tobě, má duše po tobě žízní, jak vyprahlá zem. Žalm 143.6. Blahoslavení ti, kdo hladovějí a žízní po spravedlnosti, neboť oni budou nasyceni. Matouš 5.6. Měj rozkoš z Hospodina, on naplní prosby tvého srdce. Bůh vám dá božskou touhu jako odměnu. Uval na Hospodina svou cestu a důvěřuj mu. On bude jednat. Žalm 37.4 až 5. Víte, my potřebujeme na prvním místě Ducha Svatého, protože on nám pomůže více se modlit. Za třetí, Duch Svatý vám pomůže zapamatovat si krásné, drahocenné, neocenitelné zlaté klenoty Božích zaslíbení. Ježíš slíbil, ale zastánce, Duch Svatý, kterého Otec pošle v mém jménu, ten vás naučí všemu a připomene vám všechno, co jsem vám řekl. Jan 14:26. Třeba si zapamatujete tento verš, když se budete modlit. Zůstaňte ve mně a já ve vás. Jako ratolest nemůže nést ovoce sama od sebe, nezůstávali v révě, tak ani vy, jestliže nebudete zůstávat ve mně. Já jsem ta vinná réva, vy jste ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mne nemůžete činit nic. Můžete si být jistí tímto zaslíbením. Řekněte Ježíši, nemůžu udělat nic bez tebe. Prosím, pomoz mi být s tebou spojený, abych mohl nést ovoce lásky a klidu, radosti a byl jemný, pokorný, laskavý a abych se ovládal. Bez Ježíše nemůžeme dělat nic. Nemůžeme nést dobré ovoce. Jen skrze Krista a to zahrnuje modlitbu. Potřebujeme Ježíše, aby nám pomohl modlit se a Duch Svatý nám může připomenout toto písmo. Unavenému dává sílu a bezmocného. Už jste se někdy cítili bezmocní?
On nás může zmocnit. Chlapci ochabnou a unaví se a mladenci vyčerpaní padají, ale ti, kdo očekávají na Hospodina, zvlášť čekat na kolenou, procházet se modlitbou, nebo když čekáte v autě, můžete sklonit hlavu, anebo najít parkoviště, odstavit auto a jít se projít. Udělat si pauzu v autě, sklonit hlavu a můžete pronést krátkou modlitbu, jakkoliv chcete. Bible nám jasně říká, že ti, co skládají naději v Hospodina, nabývají nové síly, vznašejí se jako orlové, běží bez únavy, jdou bez umdlení. To je nádherné zaslíbení. Izajáš 40, 29. až 31. Tady se můžete podívat na další zaslíbení. Můžete si to tady zastavit a podívat se na tyto pasáže. Máme slíbenou útěchu. Můžeme překonat hřích, odvrátit se od pokušení. Přítomnost Boží povede k moudrosti a k charakteru, jako měl Ježíš. Odpuštění a objevení pravdy. Zbor, který učí pravdy, včetně 7. dne soboty. My vám můžeme pomoci najít zbor ve vaší blízkosti, který si váží 7. dne soboty. Stačí napsat nebo zavolat a my vám můžeme pomoci. Za 11. Duch Svatý. Za 12. mír v mysli. A můžeme pokračovat a pokračovat. Bible je plná drahocenných zaslíbení. Za 4. Duch Svatý může prohloubit naši víru v Ježíše. O ano, apoštolové řekli pánu, přidej nám víry. Pán řekl, kdybyste měli víru jako zrno hořčice, řekli byste této moruši, vykořeň se a přesaď se do moře a poslechla by vás. Lukáš 17:5-6. Ježíš mu řekl, můžeš-li, všechno je možné tomu, kdo věří. Otec toho chlapce hned vykřikl a říkal, věřím, pomáhej mé nevíře. Podívejte se, takhle to musíme někdy říct, když na nás útočí nepřítel. Musíme si obléct celou výstroj Boží a bojovat proti sobě samému, proti satanu. Musíme bojovat proti nesvatým padlým andělům. Ježíš nám však dává meč Ducha Svatého, čímž je slovo Boží. Ten muž řekl, věřím, ale pomozme nevíře. To je dobrá modlitba, kterou se můžeme modlit. Bože, dej mi více tvého ducha, prosím, pomoz mi, dej mi více víry. Bůh vždycky bude slyšet vaše modlitby, buďte odvážní. Modlím se za vás, řekl Petr. Já jsem však poprosil za tebe, aby nezanikla tvá víra. A ty, až se jednou obrátíš, posilni své bratry. Jinými slovy, Petr zapřel Ježíše třikrát a bylo mu odpuštěno. A Ježíš se ho třikrát zeptal, máš mne rád? On řekl ano. A tak mu Ježíš řekl, nakrm mé ovce. Modlitba upevňuje tvou víru. Musíme žádat Ježíše, aby se prohloubila naše víra každý den. Ježíš chce, aby jsme věřili jeho lásce a moci nás zachránit. Mít víru je jednoduše věřit v Boží drahocenné zaslíbení a přivlastnit si je. Toto je způsob, jak Duch Svatý může prohloubit naši víru. My máme zkoušet Boží zaslíbení. Hospodinova řeč je protříbená. On je štítem všem, kdo v něm hledají útočiště. Žalm 18:31. Nebudeme zklamáni, modlete se o zaslíbení. Máte právo na zaslíbení. To musíme dělat každý den. Když se modlíš, měj u sebe Biblii, anebo mobil, ve kterém máš Biblii. Čin si nárok na biblické zaslíbení. Vyslov tyto slova a modli se k Bohu. Celé slovo Boží je o Boží lásce. Ježíš přišel, aby nám ukázal jeho lásku a spatřením jeho lásky se prohloubí naše víra. K tomu nás povede Duch Svatý, tak to chce Bůh. Každý den potřebujeme prosit Boha o více víry. Každý den Bůh chce, abychom prosili o větší důvěru v jeho lásku a jeho moc. A Bůh posílí naše nitro. My všichni potřebujeme více víry a Bůh to ví. Musíme se modlit, abychom viděli, že máme nejvyššího velekněze, který přišel k nám z nebe. Ježíš, Syn Boží. Nemůžeme mít lepšího přímluvce než takového, který zažil stejné slabosti a stejně tak byl pokoušen jako my, i když bez hříchu, abychom přišli k trůnu milosti a abychom mohli získat milost a pokoj a pomoc v čase potřeby. Ježíš, náš největší velekněz v nebi, v nebeském chrámu, je po pravé ruce Boha. Haleluja.
Pravda, která inspiruje naši víru, je pravda, že Ježíš je prostředníkem pro nás a bere naše modlitby a předkládá je před jeho Otce i naše Otce, jako by to byl jeho požadavek. Toto je mocná pravda, která nás inspiruje se modlit s vírou, že Ježíš s námi cítí. On ví, jak se cítíme. On ví o všech našich duchovních slabostech. Proto chce, abychom k němu přišli s veškerou odvahou a že nás uslyší a pomůže nám v čase potřeby. Za páté, poslední bod. Duch Svatý nám pomůže nadále se modlit. A já vám pravím, žádejte a bude vám dáno, hledejte a naleznete, klučte a bude vám otevřeno. Neboť každý, kdo žádá, dostává, a kdo hledá, nalézá, a tomu, kdo tluče, bude otevřeno. Což je mezi vámi takový otec, že když ho syn požádá o chléb, podá mu kámen? Nebo o rybu, že mu místo ryby podá hada? Nebo požádá-li o vejce, podá mu štíra? Jestliže tedy vy, ač jste zlí, umíte svým dětem dávat dobré dary, čím spíše Otec z nebe dá Ducha Svatého těm, kteří ho žádají. Podívejte se, my musíme být ochotní se ptát. To je hlavní bod. My se musíme o to dožadovat. Dožadujte se Ducha Svatého, nespoléhejte se na své pocity, neříkejte, modlím se jen, když to cítím. Modlete se právě, když se vám nechce. Modlete se, ať se děje cokoliv. Modlete se, ať se děje cokoliv. Chci od vás slyšet reakci. Pás mé ovce, to je biblické základní učení pro poslední dny. Můžete mi zavolat v angličtině na číslo 001 821 140 878. Nebo můžete napsat na e-mail v češtině překladatelům na aktuální znamení @gmail.com.